Zdravím vás. V době zimního slunovratu jsem byla v nemocnici a připojila se pouze na dálku k rozjímání. Nyní jsou příznivější okolnosti a tak si dovolím přečíst své poznámky, které mi při tomto rozjímání přišly. Poselstvím je kruh. Jsme voda. Voda dělá vždy ideální kruh v jakémkoliv místě, čase a skutečnosti. Pokud není puzená okolnostmi, činit to jinak. Při našem společném rozjímání to znamená být seskupeni. Být přeskupeni v příznivém rozložení, v prostoru. A nezávisí ani tolik na tom, kolik nás v tu chvíli je, jako to, že to děláme na různých místech. Kruh. Kruh síly. Kruh síly vytváříme všichni kolem sebe, neustále. Protože je to přirozené. Protože tak udržujeme všechny síly v nás i kolem nás v rovnováze. V našich životech jsou menší i větší kruhy, ale vše probíhá v kruzích. Kruh v prostoru znamená různé pohledy. Znamená to bod, kruh, kouli. My se můžeme s tímto propojovat širokým zvědomováním si okamžiků, kdy se s tím spojujeme. O zvědomování si okamžiků našich životů, kdy pracujeme s bodem, s kruhem, s koulí. Začít na nich ulpívat pozorností a začít je i vědomě vytvářet a přidávat do našich životů. Tím, že to budeme činit, můžeme tento náš přístup předat i dalším bytostem, dalším lidem. Základem všeho je kruh, světlo, voda a jejich spojení. Když se podíváme na kruh, tak každý bod v kruhu je místem velké rovnováhy. Takhle je vlastně kruhem rovnováhy. A nám jde o dosažení větší rovnováhy na zemi. Proto dělejme kruhy, koule, body. Laďme se v nich, laďme se skrze ně a laďme skrze ně rovnováhu na zemi. Přeju vám příznivou živu do dalšího období.